Hejza, letolotoč, lecentrifuga! Pozor, startujeme, odjíždíme. Jako tornádo. Tak jenom jedno. Výjimečně, že se to vyří, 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 se to vyří. Okamžik on-ride, zajízdy centrifuga, tornádo, Luna Park Spilkovi 50 korun. Jedeme! Jedeme, je to tady, let's go! Jo, všichni jo, jede. To ještě rozjede. Ne,
Nebo jako kud tě rozjede pospátku, že to nevede jichat. Víš tempo a už jde. Jste jako. Centrifuga, porta. Jedem, jedem. Pojďme se všichni moci bavit. Už se bavíme, wow! Woohoo! Let's go! Hey, yo! Woo! Tak už jená jízda! Jere, jere, jere! Pane, přijete!